Dámy a pánové, dneska společně vytuníme auta československých youtuberů a pak je následně vezmeme na okruh a tam je celý otestujeme a tak dále, a tak dále. A samozřejmě ten okruh nebude jenom ledajakej, bude to custom okruh, takže si myslím, že to bude dost zajímavý. Vzal jsem si na to tady Paragána Franklina, jako taky jinýho. No a hned si myslím, že můžeme ukázat auto prvního youtubera. Schválně kdo pozná, jo? Schválně kdo pozná, koho to je auto a jest, dámy a pánové. Kdo jste to poznal, tak jste dobrý, dávám vám zlatýho bludišťáka. Každopádně, kdo to nepoznal, tak je to teda auto Dukloka, trojková teslička, jo, což si myslím, že je docela hezký auto. Já osobně teda Tesla úplně nemusím, ale to jsem tady říkal několikrát, protože vevnitř, když se podíváme, tak je to takové, má to takový jako hodně strohý design, jo, je to takový nic neříkající, hodně minimalistický, ale OK, jako když se to někomu líbí, proč ne? No ale budu moc rád, dámy a pánové, když tady na to videu taky zanecháte like a tím vyjádříte podporu téhletý minisérii, kterou jsem právě teď tímhletím započal. A jdem si už teda vozkoušet tohle auto. Já první co udělám, takže zajedu do Los Santos Customs a pak už teda pojedeme na ten samotný okruh. Ukažte takhle první pocity z toho auta. No tak to si ze mě děláš srandu, podívejte se na to. Já jako chápu, že ta akcelerace je hodně rychlá, ale cože? Jak to pro boha jede, dámy a pánové, to zrychlení je naprosto neskutečný, ale samozřejmě hned si to tady budeme dát do Los Santos Customs, aby jsme se o tom autě dozvěděli víc, jo, musíme se s tím propojit, jinak vždycky na začátku bude to, jak vypadá zhruba auto těch youtuberů normálně a převedeme to do nějaký podoby, ve který mě by se to třeba osobně líbilo, takže jdeme vytunit tohleto auto a já si myslím, jako ta bílá barva je hodně ikonická pro tu Teslu, ale my bychom tam, ježiš, tak tahle třeba, oh yes, dámy a pánové, ta Ultra Blue se mi hodně líbí, ukažte, jaký jsou tady jiný barvy, tyho, já vám nevím, já tam možná dám, oh yes, tohle trošku, nevím proč, má to na mě trošku Porsche vibes, každopádně, takhle zepředu to totiž trošku vypadá jako Cayenne, ale, jakoby, to je jenom můj pocit samozřejmě, jenže, víte, jakou my dáme, tyho, já přemýšlím, jakou my bychom mohli dát barvu, ale víte, hele, tak jo, schválně, jo, dáme tady tu modrou, tady tu hezkou modrou a, ježiš, já nemám peníze. Ajajajajaj, musíme doplnit náš bankovní účet. Jsme tady zpátky s penězma, takže tam teda dáme tam teda tu Ultra Blue, jo, ta se mi fakt docela dost líbila, takže, nebo, že byste tam dali tu že byste tam dali tu žlutou, ok, dáme tam žlutou, jo, dáme tam žlutou, ať se na nás chytá všemožný hmyz, dáme tam samozřejmě turbo, to nesmí chybět, dám tam všechny transmisny a podobné věci, takhle je naše Tesla hotová, máme tam veškerý možný upgrady motorů, brzd a tak dále, takže tady s tím autem už teď můžeme vyrazit, ale ježiši, no tak to bude naprosto šílený tohleto auto, jo. Vždycky to teda budou dvě auta, jedno auto bude českýho youtubera, druhý slovenskýho youtubera. Dámy a pánové, já už jsem teda ready na tomhletom našem speciálním okruhu, který teda, jak vidíte, je asi hodně sponzorovaný tady BMWčkem, ale na to se podíváme jindy. Dneska tady BMWčko nebude, jo. No i když tady vidíme Aston Martin a jasně, to jsou závodní týmy asi. Každopádně, tohle jsou teda tady takový garáže, kdyby se nám náhodou něco porouchalo, ale to se doufejme nestane. Máme tady už ready tuhletu vylepšenou Teslu a jdem se, dámy a pánové, podívat na to, jak tahle Tesla poletí na okruhu, jaký bude mít jízdní vlastnosti a tak dále. Na konci teda budete moc hodnotit, jaký youtuber vyhrál, ale to samozřejmě až na konci, ale my už se jdeme podívat na samotnou Teslu, takže jdeme na to za 3, 2, 1 a let's go. No tak to si asi, ok, to zrychlení je naprosto šílený, tak počká, nestíhám brzdit, ty kráso, ale musím teda říct, takhle první poznatky, nebo první dojmy, tak ovladatelnost je výborná, jo, ovladatelnost je fakt super a podívejte se na to, jo, podívejte se na to, ježiši, no tak to ne, tak ta rychlost, to normálně trhá ten asfalt, jo, podívejte se na to, sice tam chybí ten zvuk pořádného benzínového motoru, ale v tomhletom případě by mi to jakoby vůbec nevadilo, samozřejmě, ty modely se chovají jinak v GTAčku a jinak v realitě, to musím upozornit, jo. Neříkám, že takhle ta Tesla doopravdy jezdí a může se stát, že bude lepší než to druhé auto, ale dámy a pánové, ta ovladatelnost, ježiš, já jsem se do toho auta normálně, tady v GTAčku jsem se do toho auta normálně zamiloval, podívejte se na to. Bum, dáme ostrou zatáčku, ale krásně si ji dokážeme vybrat. Teď zkusíme nějaký driftík, co? No, opatrně, výborně. Ježiši, to auto je naprosto nebezpečný. A hlavně i ty brzdy, jo. Za chviličku dokážete prostě ubrzdit z 300 km skoro až, dá se říct, na nulu. Takže za mě tohle auto jakoby
fakt pocitově musím říct, že je to fajn a teď už se ale asi, dáme a pánové, půjdeme podívat na druhý auto. Já tady to tady parknu. Tyjo, co bychom tady taky mohli mít za auto číslo 2? Co by to tak asi mohlo být? Dámy a pánové, přesně tak. Já nevím, jestli asi jste to tušili z náhledovky. Každopádně tohleto je auto s názvem Mercedes-Benz AMG GT. Tohle to je naprostá raketa. Samozřejmě není to ještě to nejvyšší model. Kdo doteď neřekl, koho je tohleto auto, přesně tak, youtuber s názvem Ment. Takže ano, Ment je vlastníkem tady toho nádherného auta, který my teď budeme podrobit nějakému vytunění a pak to zkusíme na okruhu, jo. Samozřejmě možná ta akcelerace bude rozhodně lepší i v reálu jakoby u Tesly, protože Tesla je prostě elektro, jo. To zrychluje samo o sobě naprosto šíleně, jo. To někdy překoná skoro i Lambo, takže to je naprosto šílený auto, ale samozřejmě tohle by mělo mít přirozeně lepší jízdní vlastnosti na kor jako na okruhu, protože přece jenom je to takový už polozávodní auto. Pojďme to teda vylepšit teď. Takže já tam dám, já to přespravuju na tu barvu, kterou jsem chtěl, to je taková ta typická teda pro GTR. Ale nevadí, jo, budeme si hrát na to, že máme, ono, jako mít tohleto auto, tak se nezlobím úplně, jo, tak si ji tam klidně dám, protože, ježiš, to je nádherný, to je prostě nádhera tohleto. Dámy a pánové, kdo nechtěl takovýhle auto, tak prostě, jako nežije, jo, tak, hele, zkusíme to tady trošku, co, předěláme si to takhle custom, ale můžeme, jo, ale můžeme si to klidně předělat, můžeme si tam dát i spoiler, který, ježiš, OK, tak jo, dáme tam spoiler, nevím jestli černý nebo tady ten, dáme tam tenhle ten, jo, GT Wing, OK, nesmí chybět. Auto teda máme vylepšený úplně na max, co to tady v GTAčku jde, podívejte se, to je krasavec, to je nádhera, jo, tohle to je fakt krásný auto, no ale nám nezbývá nic jiného, než jít na okruh a tam vyzkoušíme, jak moc je vlastně tohleto auto dobrý tady přímo v GTAčku. Tak, hele, jdem to vyzkoušet, jo, jdem to vyzkoušet, už první věc, kterou tady miluju, je zvuk toho benzínového šíleného motoru, takže oh yes, dáma parve, rozhodně si myslím, že už teď můžu říct, že to auto bude zábavnější, protože má lepší schopnost toho driftu. Co se týče toho zrychlení, tak jako, no tak hele, dostaneme se za chvilku na 200, no úplně bez problému. Tak a teď zkusíme vybrat zatáčku. Já si myslím, jo, ono těžko říct, jo, těžko říct, ale myslím si, jo, na mě tady to auto teda působí zábavněji daleko. I teď, jak to tady mám v GTAčku, tak se mi zdá, že do toho driftu, kažte tady, oh yes, do driftu to jde velmi krásně. Už teď můžu říct, že za mě i jako vizuálně, no, prostě tohleto auto asi u mě už teď vyhrálo, každopádně i ta Tesla byla v pohodě, i ta Tesla byla hodně v pohodě, tady to můžem nakalit, tak. Pojď ze sebe vymáčknout nějakou maximálku, co tady máme nastavenou. Tak, pojď. Yes, aspoň 200 pade, No, nedal. Pum, tady to hecneme. Ježišmarja, no, tak tady se mi ta zatáčka teda ale vůbec nepovedla. Teď nějak to přestalo zatáčet, to nevím z jakého důvodu. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že by to mohlo být všechno z dnešního videa. Napište mi do komentářů, jaký auto podle vás vyhrálo a dejte mi tak vědět, jestli by se vám tahle ta série líbila. Nicméně, dámy a pánové, myslím si, že to je teda úplně všechno. Mějte se krásně a čau.